Dneska se matka snažila asi hodinu dělat úplně nesmyslný hromady listí na chodníku. Pomáhala jsem, jak jen to šlo. Pak si matka odskočila do té naší boudy. Tak jsem se rozhodla, že jí s tím trochu víc pomůžu. Vám říkám, to byla sranda. Jako nějaký dostihlej pes jsem lítala od hromady k hromadě a to listí lítalo úplně všude. Házela jsem šipky a topila se v těch hromadách. Měla jsem to předělaný během minuty. Po hromadách ani památky a listíčky bylo zase úplně všude. To byla taková krása. No, jenže tušíte správně. Ta furie se po chvíli vynořila z boudy a čuměla jak chleba z tašky. Začala zase ječet. Prý proč právě ona? A řvala, Emo, já tě přetrhnu! To by mě zajímalo, co by jako dělala, kdyby jsme tu byli Emy dvě, že jo? Matka nám furt říká, že si tu připadá jako uklízečka, vrátna a kuchařka. No, já to teda vidím trochu jinak. Uklízím tu od nevidím do nevidím, jenom já. Prostě systematicky rozděluju hračky, tenisáky, lana po celý naší boudě. Ale matka to furt sbírá a dává na jedno místo. Fakt tu makám jak vietnamský šicí stroj, ale nikdo to tu neocení. Jo, a vrátnou dělat fakt nemusí, však ať nechá ty dveře otevřený. A já si budu chodit ven a dovnitř, jak budu chtít, ne? Ale to prý taky ne, že by zmrzla. Já mám kožíšek, mě to teda vůbec nevadí. A moc teda nechápu, proč si matka ve sprše každou chvíli schazuje ten svůj kožich, když venku začíná mrznout. Řeknu vám, bystrá fakt moc není. Jo, a že nám dělá kuchařku? No nevím, však ty blafy ani táta nežere. A jestli teda myslí, že mi tu vyvažuje tím, že mi nasype granule do plechovky, tak to je fakt na udělení michelinský hvězdy. Jsem fakt ráda, že mám toho tátu. Ten mi tajně postrčí i šunčičku. Ale kdyby ho přistihla matka, tak jsme v cukuletu zabalený oba dva a stojíme s kuframa před tou naší boudou. PS, doufám, že tu zimu ještě s tátou přežijeme. No nic, jdu dál trpět. Tak čus, vaše Emma.